je moje úvodka. Vítám vás na druhém natáčení mého druhého videa. První video, jak víte, bylo ze Silvestra. A zapomněl jsem na úvodku, takže úvodku dělám až teď. Na začátek mojí úvodky bych chtěla říct nějaký informace. Jakož to už jsem možná někomu řekla, budu točit videa pouze z domova. Co se šustne, když budeme na dovolený, narozeniny, oslavy a podobně. Jinak Minecraft, ten natočím jenom občas. Ale zas tak často jako tyhle videa já ho točit nebudu. Jinak, kdo by měl zájem, pište do komentů, lajkujte, četujte, co chcete. Napište mi do komentů, kdo má jaký názor a co byste chtěli natočit. Je mi to úplně jedno, můžete si vybrat. Je to až od Batmanovou píču, až k prezidentským volbám, no až tak daleko ne. Ale co, napište do komentů, co byste chtěli natočit. Jinak další video bude z mýho domova. Tam natočím procházku po našem domově. A to by asi tak bylo všechno, co bych vám chtěla na úvodku říct. Možná ještě to, že některý lidi mě docela serou, ale to mi nevadí. Já jsem natahovací a mě to nevadí. Tak zatím lidi vám můžu říct, že další video bude za měsíc, takže čekejte. A doufám, že si na ně počkáte a bude aspoň z toho shlídnutí dohromady za ty videa, co natočím, za ty všechny celkově. Tak budu mít to shlídnutí, ale nevadí, pokud i víc. Naschle.